Existuje určitě zkušenost Norimberka, kde v ochozu stadionu, to znamená skutečně na stejném místě, jako jsme dneska tady, je to na jednom z těch stadionů, na kterých probíhaly ty nacistické srazy, tak v ochozu stadionu je moderní, vynikající muzeum, takže je to tak, že zase na druhou stranu musím říct, že prostě v ochozu stadionu je to vyzkoušené a dá se to udělat a dá se udělat krásný muzeum, krásná expozice. A já k tomu ještě řeknu doplním jednu věc. Mě na to mrzí jedna věc, mě asi otázka na mě, jestli si myslím, že Praha takový prostor má mít, tak je zbytečná, protože já jsem to psal do našeho programu, vždycky jsem to podporoval, takže to je jakoby nadbytečná otázka, ale mě na tom nejvíc mrzí, že krom toho, že tedy v těch sousedních zemích už to skoro všude mají, jo, nebo všude mají, jo, v hlavním městě, tak my jsme v České republice v situaci, kdy prostě se už podařilo s kolokostí zrovna tady Paměti národa udělat expozici, moderní interaktivní expozici v Pardubicích. Jo. Teď mám nějakou zprávu, že bude taková expozice i v Brně, to znamená, i to Brno nás předběhne jako Prahu. A to mě samozřejmě mrzí. To mě mrzí a myslím si, že je potřeba podniknout a napnout síly v tom příštím čtyřletém volebním období, aby zkrátka jsme nebyli až za Brnem.